Já jsem vlastně ještě v ní měla dárek, když jsem si to rozbalovala. Pamatujete si ještě na tuhle část vánočního videa? A to byl takový asi největší můj dárek k Vánocu. A dostala jsem takhle takovou obálku. A dostala jsem vlastně 3 letenky, kde poletíme já, mamka a taťka do Amsterdamu. Takže to jsem byla strašně šťastná, protože do Amsterdamu, jak víte, pokud mě sledujete díl, tak strašně dlouho chci. Ano, můj dlouhodobý sen se splnil a já, mamka a taťka jsme 5.5. odletěli do Amsterdamu. A jak jsme si to tam užili, se teď můžete podívat vy sami. Jsme tady přišli k Amsterdam Tulipán muzeu. Krásní tulipány tady mají. Je strašně moc druhů různých a všechny jsou krásně rozkvětlý. Jsem se do toho trošku teďka zamotala, nadechla jsem se. Vypadá to tady moc pěkně. Ještě půjdu dovnitř. Je tady prodávají i cibulky. Tohle je hrozně hezké a roztomilé, jak tam máte tulipánky a ještě ty vlaječky. To je moc hezký. V Amsterdamu máte fakt jedno muzeum na druhém. Tady máte muzeum tulipánů. Tady je Amsterdam Cheese Museum, takže sýru muzeum. Pak tam je Dům Anny Frankové. A tam dál potom je Van Goghovo muzeum a ještě nějakého Rika muzeum, to úplně nevím. Pak je tam nějaký Stejak, ještě muzeum, to jsem taky řekla úplně blbě, na co ještě někdo.
Takže fakt úplně strašně moc muzeí a je to tady hrozně krásný. A tady zrovna čeká nějaká výletní loď. Takže tak, je to hrozně hezký. Prostě a těch kol, co tady je, kolik lidí tady jezdí na kole, nádhera. Tady je zase voda, samozřejmě jako všude. Tady je jeden most a tady je ta slavná lavička s hvězdinám, z hvězdna, to prostě z filmu Hvězdinám nepřáli. Dneska už je další den v Amsterdamu a my jsme si dneska udělali výlet tady do těchto zahrad, kde jsou tulipány a je jich tady přes 7 milionů. Fakt hodně, a to jsme teprve na začátku. Tady se u toho fotí úplně každý, no, každý Větnamec, tak asi selfie tyčí. A tam byl jeden květináč, který byl větší jak já, i když ono to není moc těžký, jako udělat květináč větší, než jsem já. Jako já jsem tak malá. No a tak já vám tady zkusím něco natočit. Tenhle teda není jako zrovna velký. Já vám tady budu něco natáčet, tak doufám, že se vám to bude aspoň trošku líbit a určitě sem třeba můžete taky potom zavítat. Je to teda za letiště a musíte semka jet autobusem z letiště, který si musíte jakože zaplatit. Takže tak. Už to hezký. Ono je hrozně hezký, když je takhle na jednom místě víc a tady zrovna tolik není, ale je to hrozně pěkný. Je tady toho strašně moc a je to hrozně krásný. Nejsou tady teda jenom tulipány, jsou tady i různý jako konvalinky, modřence, rododendrony. A tady tohle teda, nevím, co je. Není to tady napsaný? Nevím, co to je. To nevadí. Nicméně je tady toho fakt hrozně moc. Hrozně se mi líbí, jak to tady mají upravený ty trávníky kolem. Fakt krásný. A dneska nám i vyšlo hezký počasí, takže si to hezky užijeme. Thank you.
Tak a my jsme si ještě udělali odpoledne výlet trajektem. Tady je hlavní nádraží amsterdamský. A my jsme si udělali teďka výlet tady k Adam Luk, nebo já nevím, jak se to jmenuje. A tady nahoře je houpačka. Takže teďka půjdeme tam nahoru a pak vám zase ukážu spodek. Nebo z hořejška. Prostě výlet. A tady je muzeum filmu. Tak a my jsme teďka úplně nahoře v tom Adam Lookout. Tady vlastně teďka jsme. A půjdeme ještě sem a tady já půjdu na tu houpačku. Moc hezký výhled tady je. Jsme se jeli podívat tady na Flower Market, kde mají různé kytičky a různé suvenýry, jako třeba i tady. Mají tady různé jako suvenýry. Mají tady třeba nějaké přívěšky, magnetky, pohlednice a různé věci. A je to tady hrozně pěkný a já dneska teda nejsem vůbec namalovaná, já mám jenom krém s rozjasňovačem, protože jsem se tady koupila tekutej rozjasňovač od Kiko, je naprosto skvělý. A já se dívám zase sem a dívám se sem, se omlouvám. A čekám teďka na mamku a na tačku, protože jsem jim utekla, asi. Vůbec nevím, kde jsou. Mamka mi volala, tady počkám, tak čekám na něho. Tak tím jdeme tady furt kecá do videa. Tak my jsme teďka už na letišti a tady máme naše letadlo a teďka tady čekáme a už za chvíli poletíme.